Takže máme tu druhou část tiskové konference, na kterou dorazil za tým FK Pardubice Pavel Černý, mladší. Starší už ne. Poprosím taky o stručné zhodnocení zápasu. Tak musím sportovně uznat, že Hradec vyhrál zaslouženě, měl víc brankových příležitostí. Jedna věc mě mrzí to, že se připravujeme na to, že jsou silní ze standardních situací a obě dvě branky obdržené jsme z nich dostali. Jinak my jsme se k pořádné střele na bránu ani za celý zápas nedostali, což mě hodně mrzí, protože si nemyslím, že bychom Hradec nemohli víc potrápit, ale jak jsem řekl, Hradec hlavně v prvním poločase předváděl velkou kvalitu a my jsme se s tím nedokázali vyrovnat. Prostor pro vaše otázky. Radku. Ahoj Pavle, jak jsi to prožíval vůbec, tohle derby, vlastně dá se říct na druhé straně, jestli to je možný vůbec říct? Tak já už asi tohle ty zápasy už mě asi nechávají ledově klidným, je to jako každý jiný. Šel jsem do toho s čistou hlavou a jako samozřejmě možná maličko potom to ten náboj má, když je člověk na tom hřišti, ale je to derby, který spíš jakoby vyvolávají spíš ty fanoušci a novináři a my hráči to musíme se trošku od toho odprostit, protože by to nedělalo dobrotu a bohužel jsme opětovně to derby nezvládli. To je nějaký problém třeba Pardubice, protože historicky se dá říct, že na Hradec se jim nedaří? Nevím, to nedokážu říct, ale je pravda, že v těch zápasech často byl Hradec takový sebevědomější a asi fotbalovější, ale nevím, čím to je, no, kdybychom to věděli, tak bychom, kdybychom to odbourali, ale máme na to zase za půl roku to zkusit znova. A ještě možná pár let a možná bude derby na nějakým normálním stadionu s normálníma fanouškama, s normální návštěvou, tohle je hrozný. Tak já bych řekl, že tak hrozný, jak musíme brát tak, jak to je. Prostě já myslím, že Hradec i Pardubice jsou rádi, že je to derby konečně v první lize. Sice se to nehraje na těch domácích stadionech, ale budem doufat, že v příští sezóně se ty derby odehrajou na těch správných stadionech a bude to mít ještě lepší atmosféru, než jaká byla dneska, i když musím říct, že oba dva tábory se postarali o slušnou atmosféru, ale jak říkám, no, hrát se to v domácích podmínkách, tak ta atmosféra by určitě byla ještě mnohem elektrizující. Tak pokud nemáte další otázky, tak Pavlovi děkuju. Já, díky.